pan Karel, je mu 60 let a celý život byl zaměstnán ve stěhovací firmě. Pan Karel prodělal vážný úraz zad a nyní již delší dobu nemůže najít práci, která by odpovídala jeho celoživotním pracovním zkušenostem a která by zároveň vyhovovala jeho zdravotnímu stavu. Stal se nezaměstnaným. Na Úřadu práce České republiky je dlouhodobě v evidenci uchazečů o zaměstnání a jeho příjem se radikálně snížil. Nemá dostatek financí na úhradu nákladů spojených s bydlením, na jídlo, oblečení, drogerii, neví jak dál. Nechce skončit bez střechy nad hlavou. Sociální pracovník Úřadu práce, agendy dávek pomoci v hmotné nouzi, pana Karla informuje o sociálních dávkách, na něž by mohl mít nárok, například na příspěvek na živobytí, doplatek na bydlení nebo mimořádnou okamžitou pomoc. Aktuálně má ale pan Karel další problém, se kterým mu sociální pracovník Úřadu práce může poradit. Před časem na ulici podepsal dvouletou nevýhodnou smlouvu s telefonním operátorem. Učinil tak ve spěchu, s vidinou brzkého zaměstnání, které vylepší jeho finanční situaci. Následky si uvědomil až později. Pan Karel nemá prostředky na placení. V této věci mu sociální pracovník Úřadu práce doporučí služby odborného sociálního poradenství, zaměřeného na dluhovou problematiku, a nabídne mu jejich zkontaktování. Sociální pracovník Úřadu práce nabídne panu Karlovi další návazné služby a poskytne mu potřebné kontakty, například na sociálního pracovníka obce, dluhovou poradnu nebo bezplatné právní poradenství, kde mu poradí se závazky ze smlouvy a s jejím zrušením. Pan Karel pravidelně navštěvuje na Úřadu práce také poradce pro zprostředkování zaměstnání. Ten s ním probírá aktuální nabídky volných pracovních míst, zejména s přihlédnutím k jeho zdravotnímu stavu, vzdělání a dosavadním pracovním zkušenostem. Nakonec se mu podaří nalézt vhodné zaměstnání, a to práci na počítači v oblasti obchodu a služeb pro zákazníky. Pan Karel uvítal možnost zaměstnání na zkrácený pracovní úvazek, teď už se mu bude žít lépe. Sociální pracovník a poradce pro zprostředkování zaměstnání poskytli panu Karlovi potřebnou podporu a pomohli mu najít vhodné zaměstnání. Děkujeme vám, sociálním pracovníkům, za vaši pomoc a podporu.